jsem já, vaše zlatovláska. V minulém videjku jste se mě ptali, jestli budu dělat tu make-up rutín a co používám za přípravky na vlasy. No takže já jsem to jako, původně jsem to nechtěla dělat, ale když jste si o to tak psali, tak tu make-up rutín teda vydám asi příští týden. No, uvidím, jak mi to bude vycházet. Každopádně na vlasy používám tady tenhle ten přípravek. Vydržte, já vám ho ukážu. Jmenuje se to Knees and Toes. Je to Knees and Toes a jako fakt to doporučuju. Používají to i moje ségry a hrozně si to vychvalujou. Já teda to taky miluju, protože potom mám takovou jakoby jemnou strukturu těch vlasů, jo. Pokud byste šli na jejich e-shop, tak teďkon, když tam napíšete Zlatýcko 10, tak dostanete úplně super slevu, takže to se vyplatí, určitě tam nabíhejte, je to fakt kvalitní produkt. No ale proč jsem teda s váma chtěla dneska mluvit? Táta mi teda jakoby říkal, že včera u nás byl nějaký kuchař. Co jsem jako nepochopila vůbec, jakože proč k nám šel. Ale prý se jako chce ucházet o moji ruku nebo co. Ty vada, já to tady mám nějaký voslintaný. No a já jsem si říkala, že ho tak jako trochu poprinkuju, takže jsem na něj vymyslela takovou challenge. Že jako jestli mě fakt jako chce a jestli fakt jako chce dokázat, že mě miluje a že o mě stojí, tak já jsem vymyslela, že bude plnit 3 úkoly. Takže jsem si řekla, že zapojím i vás, diváky. Takže mi do komentářů, tam dolů, posílejte nápady, co by mohlo být za první úkol. No a já potom jakoby v dalším videu teda vyberu jeden nápad a pak teda jako se podíváme, jestli teda ten frér to zvládne. No takže pište, moc se těším na vaše návrhy. A nezapomeňte mi dát follow na Instagramu zlatylilinkaoficial. Mějte se moc krásně, moje zlatíčka. Pa, pa. Takže ahojky, zlatíčka. Jako první úkol jste teda odhlasovali, že má hledat korálky moje. Takže jsem je úplně jako úplně úžasně jsem je rozházela tady na trávě. Tamhle všude někde jsou. Tak jako různě jsem prostě pohazovala. A jsem zvědavá, za jak dlouho to teda stihne. Já se teda vrátím, až tady bude hledat. Takže zatím. Páčko. No takže on jakoby už hledá teda, už jako docela mu to trvá, mi přijde, že už tam jako je třeba 5 minut. No jak si myslíš, že mu to bude dohromady trvat? No povídej, jak dlouho si myslíš? Já bych řekla, že tak 2 hodiny. Já bych řekla 5 minut. 5 minut, jo. Teďkon začal, lol. What? Dalo to zabrat. Ty vado. Cože? Hej, ty jsi fakt jako nějakej hustejné. To mi řekni teda nějaký své kouzla teda. Nějaký své čáry fuky. Znáš to, pouze někdy své triky neprozrazuje a já to nemám v plánu. No tak příště se na tebe vymyslím nějaký teda hodně těžší úkol. Teda, ale koukejte, jak jsou krásný. No tak jo, tak zase můžete teda hlasovat. Ježiš, tady fakt dobí, tak ty vado, já vůbec nevím, jestli mě slyšíte teďkon. Stoupnu takhle. Hlasujte, jaký má být druhý úkol, já se tady nějaký vyberu a budu se těšit u dalšího videjka. Zatím papa. Takže ahojky, zlatíčka. V minulém videu jste teda odhlasovali, že má hledat prsten v jezeře. Nicméně jakoby nejbližší jezero, který tady je, tak je u výrobny Primenu a to je teďka nějaký toxický nebo co. Takže jsem to trošku jakoby předělala. Bude hledat tamhle, já nevím kde přesně, tam někde prostě nahoře je můj prstýnek a dal mi ho tam můj soukromý akrobat a jeho úkol je mi ho samozřejmě sundat a přinést zpátky dolů. Takže teda uvidíme, jestli se mu to povede. No tak už ho tady teda máme. Ty mi řekni, jestli jsi nějak sportovně založený. No trošku ano, v mládí jsem běhával, lyžoval, běžkoval, takže si celkem věřím. No tak to jsem teda zvědavá, tak běž na to. No, každopádně já jsem teda slibovala tu make-up rutín a ještě chci příští týden vydat story time s taťkou, jak jsme hledali Loch Nessku. Takže to si myslím, že bude jako taky hodně zábavný. Takže se máte určitě na co těšit, ještě možná plánuju nějaký tutoriál, to si ještě rozmyslím. A ty vado, ty jsi nějaký rychlej. Mámo. Hustě. Prnkačka. No se nech se zaostřit. Já vám ho když tak vyfotím. A ty mě jakoby řekni, když ano. Ty seš teda takhle jakoby schopnej, jestli bys byl schopnej teda i vytáhnout případně něco z toho jezera?
Řekl bych si, že ano, typl bych si, že ano. A jak říkám, určitě ano. To je teda sáhodlouhá odpověď. No každopádně já jsem teda zvědavá, jestli teda ten poslední úkol fakt zvládne. Takže zase hlasujte Zlatička do komentářů, jaký má udělat poslední úkol. Budu se těšit u dalšího videa, mějte se zatím, pa pa! Takže ahojky Zlatička, minule jste si teda odhlasovali, že má hledat nějakou mrtvou a živou vodu, to jsem jako fakt nepochopila, co jste to jako mysleli, takže jsem to musela se trošku překopat, jako občas vaše nápady občas, jako nechápu. Takže jsem jako vymyslela, že mi sežene limitku Primanu, je to jakoby strašně zdravý energy drink a pije ho vlastně celá moje rodina, ale každopádně tahle limitka ještě není na trhu, takže jsem fakt zvědavá, jestli tohle zvládne. Co si o tom myslíš? Tak těžko říct, je to úkol poměrně náročný, avšak já věřím ve schopnosti mé lásky a pro tebe ho najdu. Tak jo, tak věř. No a já se ještě zeptám táty teda jako, tati, co si myslíš, zvládne to? Tak jako já si myslím, že to je dobrý chlap, ale jako, hej, je to kuchař, já nevím, to je, mně se to zdá nějaké divné, jo, prostě. Chlap si tady přijde a hned chce tvoji ruku, co to je, jako co to má být, to prostě není normální, jako já to fixuju, ale prostě to je divné, jo. Tak uvidíme. Je to trošku divný, no, tak já jsem zvědavá, jestli to teda zvládne, je to fakt jako těžký úkol. No nic, já se každopádně vrátím, až se teda vrátí i on, jestli se vůbec někdy vrátí. Ty vado, už je pryč třeba 2 hodiny, tak já jenom jako dělám check-up, že... Ty vado, on fakt jde. What? Dobré dopoledne, to je takový den, když jsem našel Primanu. What? To si děláš se dal, když to fakt na... Všechno originál. Všechno originál. Hustý. No to se musí. No to snad kálo. A tady i ten, druhý. Puka. A ten je teda úplně. Puka, ty krása. Já musím ještě za Toničko a za Šárko, víš. Dobrý, běž si kam chceš. Koukejte na to. No dobrý, tak příště teda uděláme taky nějakou spolupráci. A já jsem teda jakoby, příště teda udělám nějaký video ze svatby, to se ještě domluví, uděláme nějaký jako vlogisek z toho, no a já se teda budu těšit u dalšího videjka. Tak se mějte moje Zlatička, pa pa! Takže, ahojky Zlatička, to jsem já, vaše zlatovláska. Já jsem nevěděla, jestli tohle chci vůbec natočit, ale myslím si, že si zasloužíte to vědět. Prostě on odešel s mýma ségrama pryč. A vybral si je místo mě. Prostě jsem si řekla, že už nebudu natáčet s lidma. Vlastně nevím, jestli teďka budu ještě něco točit. Asi si dám pauzu. A potom uvidím. Možná budu natáčet jenom tutoriály nebo tak. Ale žádný challenge nebo tak s lidma už dělat nebudu. A nechci do toho vůbec stát svůj rodinu. Ještě jednou. Ty klidně, jako nemusíš tam být. Teďkonc udělám... ty zvuky by tam neměly být. Takže ahojky Zlatička. Ty vole, teď začal koukat vítr. Tak běž teda, to jsem na tebe zvědavá. No každopádně, chci ještě udělat teda tu make-up routine a... Jo, ty se mi rozcvičuješ. Já myslím, že už jdeš. Já říkáš, že se máme trošku rozcvičit a jako nemusíš tolik zase. Aha, já se po***u.